Barunka se tady předvádí, nakrucuje. Barunka Pampersa, jde naše krásná, nádherná kočička, která už v útulku bydlí spoustu let. A je to taková drobná kočička, která je velmi mazlivá, je naučená na trenečky, takže ona si i řekne o to, že chce přebalit trenečky a je úžasná, úžasná kočička, úžasná princeznička, to je krásná, nádherná královnička a ona se takhle ráda předvádí, ale ona nechce, to je zajímavé, nechce do náručí, no zajímavé to není, kočičky některé nechtějí do náručí, ale přitom je to mazlidlo a tulidlo a je to vtipná holčička. Kočička krásná, nádherná, která tady s námi prožila spoustu událostí, okolností. Vzpomínáme na začátky, nebylo to jednoduchý. A každý ten pampersáček nás vždycky učí tou útulkovou cestou jít a máme spoustu společných příběhů s těmi kočičkami. Zažíváme, léčíme jejich zdravotní stav, řešíme, pak se radujeme a je to takový velký a krásný. Takže vám chtěla Barunka říct, že se má fajnově. Ona se jí vracejí časem záněty. Měli jsme takové období, kdy měla v krvičkách zánět. Poznali jsme to tak, že vždycky třeba ublinkla a tak dále, ale jakoby papala, nebylo tam nic jiného než ten zánět. A spojujeme si to s vylučováním nekontrolovaným, ale tak to zkrátka je. Takže přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, zveme se zase a zase vám něco hezkého natočíme. Jo, a je to taková poňoukací štípací, řekla bych, kočička. Štípací kočička, Barunka Pampersida srdíčková, nashledanou.